pažidly, abych získal dobrý rozhled, protože tady vznikla jakási clona, která tam se je kamkán. Jestli někdo z vás zůstane na tomto večírku až do zítřka? Nebo respektive špatná otázka, jiná otázka. Chtěl bych se zeptat třeba tebe, má milá kamarádko, jestli se chystáš domů? Ne, dneska se zítra se pojistlo! Slyšel jsi to? Žišumaria. Drsná děvčata, tamhle hoši. Co jsme se sem přesídlili? Zapustili tady kořen? Našli si zde děvče? A změnili si svoje životy? Mně by se to třeba líbilo. Tak. My jsme dneska hodně mluvili při hraní o alkoholu. My jsme hrozně neradí, abyste si mysleli, že jsme alkoholici, typu tři sestry a tak podobně. My samozřejmě se občas oženem. Ale jinak kouříme marihuanu, takže asi tak. Teď se s vámi, přátelé, rozloučíme a pak půjdeme do šatny, kde se převlékneme a půjdeme se na vás podívat čistě oblečení. My doufáme, že to bude nejlepší. Ještě jednou díky moc a teď jdeme do finálu. Sousedka peče koláčky, hrášen stav neúzený vyšší. A kové volej horáčky, z hlasu by českej pohém. Vyráží ven do terénu, šatný z kvalitního vína, bojovat proti systému. Tak jsme se tu všichni sešli, co myslíš o sobou? Na to nelze říci než